Ford Escort RS 1600 patří mezi ty starší zástupce ve startovním poli. Tak, jezdí kartu, dostávají a přátelé. Teď se podívejte všichni. Yeah.
8. Patří jim 22. příčka absolutně, ale především jim patří pohár za třetí místo ve třídě C3. Takže pánové, děkujeme, gratulujeme k tomu, že jste všechno zdolali a další poháry už se nesou na to proto.